tady Marek Bere Haruštiak pro Jamstage.cz. Chci bych vám představit tady tu baskytaru. Hned na začátek se musím přiznat, že je to přímo moje baskytara, na kterou hraju, a je to nástroj číslo jedna teďkon v mé sbírce. A aby tahle recenze byla plně objektivní, tak musím také říct, že jsem firmním hráčem firmy Yamaha. Takže tenhle ten model se jmenuje Yamaha BB2025X. To X znamená v tomhle modelu, že tady máte pickguard a tady tu krásnou chromovou krytku. Jedná se o pětistrunej model baskytary v klasickém designu, barva Sunburst, v Yamaze tomu říkají Vintage Sunburst, všechno na téhle base je jakoby vintage, že jo? Je to v tom duchu. Ale ve zkratce, o čem tohle nástroj je, klasický vzhled, klasická koncepce, ale s použitím supermoderních technologií a inženýrských přístupů. Pojďme si teď představit tu koncepci, a protože to je nejzajímavější na tomhle nástroji, a to jsou dvě technologie, které byly použity při stavbě téhle baskytary. A to je v angličtině je to ARE, ARE a IRA, IRA, když to řeknu anglicky. Takže ta první technologie je zajímavá v tom, že to dřevo na tenhle nástroj, jak mimochodem tělo je z olše, takže dřevo, který se používá, tak projde procesem takzvaného zestaršení, nebo prostě, že to dřevo zestárne. Dá se do přístroje, popíšu to vyloženě laicky, dá se do přístroje, kde se reguluje teplota a vlhkost po určitou dobu, a protože dřevo je živý materiál, tak na to reaguje a tím pádem se jakoby v uvozovkách vyhrává. Takže získá vlastnosti třeba dřeva ze starého nástroje. Když se pak basa dá dohromady, nalakuje se, sešroubuje se tělo s krkem, tak projde druhou procedurou, a to je IRA, takzvaná, kdy vlastně se do ní pouští vibrace a určitý frekvence, který způsobuje to, že samozřejmě se ten nástroj chvěje. Že jo? A tím, jak se chvěje, tak se vlastně sedá lak s tělem, jako se dřevem, sedají si všechny ty šrouby, že jo? Všechny ty matice, a z ten nástroj se vlastně jakoby ty komponenty se spojejí, že jo? To je nesmírně důležitý pro zvuk toho nástroje. Že pak vlastně zahrajete a ten tón jde jedním směrem, jo? Protože ten nástroj prostě zní jako jeden celek. Takže to jsou věci, které mě hodně baví a přijdou mi hodně zajímavý a byly použitý na tenhle ten nástroj. Teďkon k technickým detailům. Snímače jsou, tady se podíváte, krkový snímač je typu Precision, pak kobylkový snímač typu JazzBass. Je tady použitá zajímavá koncepce, že vlastně ty precisionový snímače krkový mají Alnico magnety a kobylkový snímač má keramický magnet. Takže máte vlastně z obou světů to nejlepší. Alnico, to je klasický zvuk, že jo, Fender Precision, JazzBass, že jo. To je vlastně jakoby zvuk Alnico magnetu. A keramický magnet má zase hodně takový vyšší, ostrý jakoby frekvence, a právě proto, že je umístěný tady u kobylky. Takže máte vlastně tady jakoby hutnost a tady máte atak. Thank you.
které je pasivní, takže když se mrknete, žádná elektronika, což mi vyhovuje, maximálně jednoduchý přístup, nemusíte řešit žádný baterky. Ovládání taky maximálně jednoduchý, hlasitost, jedna pro oba snímače a tónová clona. Tady ta páčka slouží k přepínání snímačů. Dáte do pozice nahoru, hraje krkový snímač. Prostřed pozice oba snímače naplno. Dáte dolů a hraje kobylkový snímač. Jak už jsem říkal, tělo je z olše. Krk je z javoru a je proložený plátama mahagonu. A mahagon slouží nejenom ke zvukovým vlastnostem, ale taky proto, aby vlastně posílil ty konstrukci toho krku. Jinak tělo s krkem jsou šroubované. Struny skrz tělo. Zajímavý je tady přístup, že většinou bývají struny skrz tělo pod úhlem 90 stupňů. V Yamaze přišli na to, že je lepší, když ten úhel je mírnější. Když to není úplně kolmo, že vlastně ta struna jde takhle a pak je zalomená dolů. Ale když jde jakoby mírnějc pod úhlem, takže tady je úhel 45 stupňů a ta struna není tak zalomená a má vlastně delší sustain. Nultý pražec je z niklu a opět to vychází z logiky vlastně zvukový, protože pražce jsou taky z niklu. Takže vlastně když zahrajete prázdnou strunu a pak když zmáčknete a porovnáte si ten zvuk, tak vlastně zní stejně, protože vlastně i když zahrajete na prázdnou strunu, tak tam máte jakoby ten zvuk toho niklového nultého pražce. Matník, palisandr.